Ahoj, vítám vás u nového dílu podcastu Rozkecáno, klasická zdraví, úderná dvojice, fejkový velko a opravdový práža. Ahoj. Ahoj. A velko, pojď nám říct, o čem si budeme dneska povídat, co budeme řešit a tak dále. Máme tu, máme tu Liverpool, máme tu Tuchela, takže začneme právě <laughs> Liverpoolem. to je taková největší téma, s tím, že potom si necháme zopár tém, které souvisí z United, z Formu Uh, na Hero. Může být, může být. Ok, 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 ok. Zároveň zdravíme zdravíme Discord a zdravíme všechny čipery. Ahoj. <laughs> <A> zdravíme i <laughs> paní do Aquasy, ty, která naložila. Yes, přesně. to dáme příběh na Hero. Jsem byl, kde to bylo o víkendu? O víkendu jsem byl za velkem a máme, máme příběh příběh na Hero, takže máte se nemáte se na co těšit, to bude velká věc. A pozdravím samozřejmě celý, celý Discord. Uh, takže čím začínáme? Co máme první tému? Začínáme právě tím víkendovým zápasem, který je na našem Discordě vzbudil, nebo jako to povedať, splanul vášně. <laughs> prostě to bylo yes. <laughs> trošku už na hraně, jak se rozpráva. No a to je vlastně yes. zápas v finále FL Cupu, velmi to důležitá trofej mezi Liverpoolem uh -huh. a Chelsea. Který ja, já bych jenom, jenom vysvětlil pro lidi, co nejsou na Discordu, jenom aby to pochopili, tak máme prostě uh, Discord, kde jsou všichni lidi, kteří jsou na Hero a mají tam přístup. No a máme tam různý fotbalové diskuze. A tahle teďka tam byla konkrétní diskuze na zápas Chelsea-Liverpool, kde se trochu pohrotili fanoušci Chelsea a fanoušci Liverpoolu. Uh, a pak jsem tam musel uklidňovat já. Takže... Uh, takže, takže tak to jenom, abyste pochopili, jakoby co se stalo, kde se stalo a, a tak, to bylo jako úplně mimo podcasty, protože tam se řeší jako věci mimo podcasty a prakticky to funguje jako taková volná diskuze, koho chce, yes. kdo chce, o čem chce. No a pojďme k tomu zápasu teda. No tak skončil teda výsledkom 1-0 pre Liverpool po predlžení, opět klasický výsledok tohto zápasu, že to není první ani poslední zápas asi, který to skončilo takto. Jurgen Klopp teda tak vyhrál svou prvú trofej v sezóně, Uvidíme teda, či bude aj jeho nějakou rozlúčkou. Vieme, že Liverpool teda stále ešte má šance a nádej na zisk či už Evropské ligy, FA Cupu alebo práve, práve Premier League. Každopádne ten FL Cup si už môže minimálně tento rok odškrtnúť a vlastně rozšíril tu svoju zbierku trofejí. Carabao Cup vyhral teda po druhý krát s tým, že už sme o tom rozprávali viackrát. Má tu Champions League, má tu Majstrov sveta klubov, má tu Premier League, Super pohár, FA Cup up, Community Shield. Luky, Taká rozlučka, kterou si asi všetci praju, ale asi ne úplně s o kapom, ale bylo vidno, že aj tak toto pre toho klopa hrozně vědá znamená. Či? A prostě, že vyhrát trofej. Uh, jo, určitě, určitě. Hele, já si myslím, že to bylo umocněný tím, kolik Liverpool měl, nebo jak měl Liverpool velkou maratku. A tak si myslím, že to bylo umocněné tím, jaký hráči potom nastoupili do na konec toho zápasu a na prodloužení, že tam fakt bylo spoustu kluků z New Yorky, spoustu kluků, který jako nejsou známí mimo fanoušků Liverpoolu, takže si myslím, že to bylo umocněné i tímhle, protože Liverpoolu fakt chybilo extrémně hodně hráčů, takže si myslím, že to bylo umocněné i tímhle a zároveň k tomu poslední sezóna Klopa, tak určitě jako takhle reálně. Prostě Karabao ve finále, až klub bude odcházet, tak si nebudeme říkat, že on vyhrál tehdy Carabao, jo. To není to, na co budeme vzpomínat, ale teďka s těma mladíkama a s tím, že vlastně je to jeho poslední sezóna, tak minimálně určitě bude mít trofej v poslední sezóně. To je už jistý. Což je potom je určitě pozitivní. Samozřejmě chtěl by určitě větší trofej, no, tu Premier League samozřejmě, to by se loučilo, to byla pro ně krásná rozlučka, kdyby odešel s tím, že vyhrál Premier League, ale uh, minimálně Karabau je fajn, fine, fine start. No. Už když jsme začali uh, tu Premier League, tak ak se pozrieme na aktuální tabulku Premier League, tam to může být celkom zaujímavé, protože aktuálně teda... Uh, je na prvom mieste, už si to otvorím, aby som tu nepovedal nějakou nejakú blbosť. Aktuální na prvom místě je právě, no už mi to načítaj, je právě Liverpool 60 bodov, druhé je City 59 a vlastně třetí je Arsenal 58 bodov, to je asi ta trojica, která tam bude, minimálně teda ještě mm -hmm. nějakých 5, 6, 7 kůl, to bude o trojici, tak ak si prihledneš také okolnosti, já nevím, že Liverpool zraněný hráči, Manchester City možno neúplně ideál, ideálna forma, čo se týká tých výkonov, ano, oni se body zbírají, ale výkony vidíme, že prostě trápí se aj strlecky, dajme tomu, hej, že nevyhrávají možná až tak presvedčivo, do toho Arzenova, hmm. který naopak zaspálí presvedčivo, tak komu by si to aktuálně teda dával po 26. kole? Já si jdu od začátku to stejný City, jakože pro mě se nic nemění od prakticky od prvního kola, ať už na tom City byly jakkoliv, Ať už vedli tabulku, nebo byli trošku zádej, ať už měli zraněného Kevina, ať už měli zraněného Haalanda, tak já si jdu furt to stejný a si myslím, že vyhraje City. Takže úplně, že žádná zmena, tak pozeráš na to, co se děje a tak, mm, tak si stále si... Dějš, vůbec, co si... vůbec. Tak jakoby podle mě jejich největší konkurent je Liverpool a vzhledem k těm zraněním, tak to jenom víc se dostává na stranu City. Mm -hmm. Arsenal stále teda mě je pro těba jakože téma. No já, já, jim úplně jako nevěřím na ten titul. Běžím jenom otevřít okno, jo? tak klidně povídej. Yes. Já, si Ako popravdě, si myslíš ty. já si myslím, že jako já jsem stále velký fanoušek Arsenalu, to možná i proto tak rozprávám, že, se uh, jich snažím jako vždycky vzpomínat, protože já jim extrémně fandím. Já se přiznám, já už nechcem další rok vidět City kámo, které vyhrává titul. Nie, by som ich nejako necenil alebo niečo, ale prostě už je toho moc, a je to City, hej, tak logicky keď fandíme United, tak nebudem prijať City, ale už aj tak vše, vo všeobecnosti, už koľko by to bol titul? Asi 6, uh, no asi za 7 rokov 6, alebo za 6 rokov 5, nejak takto. Že to už je také, že keď sa pozrie na tú premiéry, tak to si už povieš, ty voláš, to je čistá farmarina. Hej, jakože tu prostě stále dominuje City, takže já extrémně fandím Arsenalu, logicky nefandím Liverpoolu ani City, ale jednak z toho pohledu, že fandím United a potom i z toho pohledu, že už to chce prostě zmenu nějakou, že už už to nemůže být zase oni. Ne, jako já s tím souhlasím, já kdybych si měl vybrat, jako komu to přeju, tak určitě to přeju Arsenalu, protože City ani Liverpool to nepřeju, na druhou stranu, jestli si mám vybrat, jestli City nebo Liverpool, tak to přeju víc City. Takže, takže, takže asi tak, ale jakože já si spíš já to beru tak, že kdo si, kdybych si měl nejkoho obsahy, tak si sadím na to, že vyhraje City. Okay. Ale kdybych měl říct, komu fandím, tak, tak určitě Arsenal, víš co, jakože Arsenal je náš nejmenší rival. Takže jasně, že vždycky to budu přát I minulej rok jsem to přál jenom prostě víš, že to nedají, že jo. <laughs> Sloníča to naše. Já pevně věřím, že to tentokrát už ukopu, že se nějako možno poučili a tak. A ta aktuální forma v Premier League, musíme povedať, že fakt fakt výborná, že tam prostě teraz aktuálně celkom celkom vália. A když se vrátíme ještě zpět k tomu FL Cupu, tak zápas nám opět přinesl velmi veľa, jakých sporných okamihů, velmi velká takých, povím to, splanutých vášní na jedné či na druhé straně. Hmm. hlavně teda sa můžeme bavit o nečervené kartě pro Kaiseda po faule na Gravenbercha, po kterém, po kterém Gravenberg musel opustit ihrisko a potom tu byl taktiež ještě neuznaný gol, vlastně po tom, po tom, čo Endo dostal v offside, blokoval kolvila, a vlastně nějakou do hry nezasiahol, ale vlastně bránil v hre Na následně potom fandex dal z té hlavičky gol, to se potom vyhodnotilo jako mm -hmm. offside. Pojďme na tu prvotnú situáci, Luky... Uh, Gravenberg versus, versus Kaisedo, alebo Kaisedo versus Gravenberg. Bez karty se to by šlo. Gravenberg vlastně opustil i hrysko. Tak jako bez karty, bez karty je to absolutní nesmysl, že jo? Jako, že to je úplně mimo. Um, za mě červená. Jako, jasná. Nie je jako za, za, za mě taky červená, ale asi to není něco, kvůli čemu bych se dostával úplně do hrotu. Víš, jakože kdybych si mě vybral, jestli, červená nebo žlutá, tak určitě červená, za mě to jako byla červená. Ale nevím, jestli by to bylo něco, co bych úplně, že... Kámo, ono zranil jim hráča. Zl... Já nevím, no, čeku, je, těma jako, Jakože jako, takhle, červená to byla určitě. Jakože určitě červená. Jakože byl... No prostě měla to být redka. Uh, jakože nebyla... Podle mě, jako už se stály horší rozhodnutí v letošní sezóně, že jich bylo jako spoustu, než než konkrétně tohle, ale červená to byla, s tím jako souhlasím. No. Mně nejvíc to išlo to, že prostě týpek ani chodit nevěděl, uh -huh. že prostě musel stredat kvůli tomu a on jakože zpětně vyhodnotí, cez jakože Várko zpětně vyhodnotí, alebo se na to ani nepozrie, že toto nebyla očividná chyba rozhodců a to, že toto není na červenou kartu. Jako já jsem ostal jakože trošku poborený, přiznám se. A třeba uh -huh. já jsem většinou jakože človek, ktorý se snaží už vždycky najít niečo, že prečo se tých rozhodcov ako neviem, zastať prostě niečo, že nebudem mm. ja tu hneď prvý kričať, alebo tak, že rozhodcovia z ním sme prehrali a tomu by to neodpískali, tomu by to odpískali, nám to neodpískali, neviem, korupcia, podplatenia, tak tomu sa já vždycky snažím vyhnúť. Ale toto pro mňa mm. bolo už akože cez, že to neodpískal. Potom ale na druhé straně, aby som bol nejako, že férový, tak ja som zase totálny chápal odpískanie offside na enda, ktorý vlastne bránil v pohybe kolvilovi. Ja som si to ešte schválně pred podcastom nejako sa snažil doložiť pravidlami a normálne je to v pravidlách prostě pekne vysvetlené, pekne napísané, že hráč, ktorý je v offside, vychádza z neho a, alebo sa tam vlastne dostane a bráni vlastne pohybom nějakému hráčovi, který by mohol ako ísť smerom k lopti alebo atakovať tu loptu, tak je to vyhodnotené jako offside. Hej, čiže napríklad mm, aj blokovanie prostě Kolvila uh, Colvilla Endom prostě bolo vyhodnotené jako offside a podle pravidla to bylo vyhodnotené správne. Já si chápem frustráciu fanúšikov Liverpoolu, že už prostě ne, nebol vylúčený ten hráč z Liverpoolu, uh, či sorry z Chelsea, že prostě bolo tam aj veľa takých zákrokov, kde možno oni už chceli kartu, nedostali ju. My jsme to sledovali vlastně na Discorde. Tam vlastně chceli, neviem, žltou prečil vela tak, a na druhé straně boli i žlté zákruky, možno, neviem, zo strany Robertsná, ano, ani nedostali ta kartu. Že obecně ten rozhodca mm -hmm. zápas nezvládol, ale toto si myslím, že, bolo vyhotov, že to bylo odpískané podľa, podľa pravidel, hoci nejde o velmi populárne asi rozhodnutie, keď odpískaš takýto offside, že týpek oh, vychádza, nice. že týpek vychádza z offside, hej, niekoho zablokuje, niekto iný dá gol a Potom, nevím, že jsi... nevím. No jakože, jako, OK, pokud je to v pravidlech, OK. Um, yeah. můj, můj problém je, že podle mě ty týmy ale ani neví, že to pravidlo existuje. Protože pokud by věděli, že tohle pravidlo existuje, tak by tohle vůbec jako, vlastně tuhle taktiku by vůbec neprováděli. A tuhle taktiku, že někdo někoho blokuje, provádí jako spoustu týmů. A podle mě o tom, že to, že já si jako ne jako asi jsem neviděl podobnou situaci, nebo minimálně si ji nepamatuju. Že někdo, kdo se vůbec prakticky jako nezapojil do hry, nebo takhle, ne, že nezapojil do hry, někdo, kdo neměl zájem hrát míč, tak aby se odpískal potom offside. Jako viděl jsem, že by, víš, že třeba měl zájem hrát, nedosáhl, nebo slonil golmanovi ve výhledu, tak samozřejmě takovýhle jakoby, offside jsem viděl a chápu. A tohle je pro mě takový, že jako OK, jestli to je v pravidlech, tak, tak OK, ale... Já ja chápu, že to prostě vzbudí vášně, lebo je to prostě také netypické odpískat. Ale mh. podle pravidla, co jsem si prostě našel, tak, tak to prostě sedí a dává to zmysl. Možná si pamatujete některý na zápas Real Madrid vs. Lipsko? Tam vlastně taktiež v offside byl hráč, který nehlavičkoval, ale strčil do kepu. To, jako výrazně do něho strčil, o tom se můžeme bavit, ale strčil mm -hmm. do kepu a je to vlastně totožné s tím, co urobil Endo Colvillevi. Hej, že prostě... Ale to podle ono... mě není, protože jako strčit do Gormana versus do jednoho z jedna z deseti hráčů je rozdíl, ale jakoby... Ale principiálně pravidlo je to jisté, Luky. Hráč v offside blokoval alebo znemožnil prostě nějako, chápeš má, ovplyvnil hru. No, chápu. I hráča. Či už to byl bránka nebo někdo? No, jo, jo, to je pravda. No. Čiže tam, aby tam na druhé straně se trošku dávám na tu stranu rozhodcov, ale já zase chápem, že už ty fánočky boli tak prostě emočně zúfaly a vypety, že už toto moc nedávali, ale čisto objektivně, keď jsem na to pozeral, tak za mě teda tomu offsideu chápem. Hmm. Ale chápem i tomu jako, to fanoušku. Jako já ja, ja tomu chápu taky. Ale, ale nechci vidět, že za, za tři zápasy se stane něco stejného a někdo to neodpíská. No. no Pokud jasný. to tak je, tak OK. Ať se to tak ale dodržuje při každý standardce uh, bez výjimky. Mm -hmm. Pokud to tak je. Protože, kámo, drtivá většina týmu začíná s hračem v Schválně. Že tam někdo mm. stojí. Neříkám, jo. že vždycky ten hráč blokuje. Ale ale minimálně by, já chci jenom, ať je to, že pokud to je takhle OK, ale ať, ať je to stabilně při takovýhle každý situaci. No. Mm -hmm. on se opravím, ano, klikos, bol to, bol to, bol to luni, nebol to Kepa, sorry, za Real Madrid a, a, zá, a zároveň tam kluci psali na Discordu, že ještě, ještě zpátky k tomu mimo, že už Razočí udělal jako větší hrubky ne, než tohle a že, to by, že by to nemělo být důvod, proč není redka, s čímž já jako naprosto souhlasím, že jo což jako samozřejmě není odvodní, že by to neměla být kvůli tomu redka, ale to jsem spíš jenom jako doplňoval, že už těch věcí jako udělali tolik, že už mě tohle jako nemůže vykolejit, no. Mhm. Mm A tak fanoušikov asi v zápase, který jsou tak. No, určitě, určitě. Tam Kdyby si byl fanoušik je... Liverpoolu, tak asi by tě to naštvalo. Jednoznačně, no, no. mě no, úplně. No. Mm -hmm. uh, pojďme potom na nějaký příběh toho zápasu abychom se dostali právě k tým mladíkům, lebo to je vlastně téma, která se dozrieší. rieši. Prvý polčas byl teda jasně v režii Liverpoolu, myslím, že to asi každý nějakou uzná. V tom druhém počas sa se už Chelsea trošku dostala do tempa, možno trošku je viacej, aby som bol presnější. Bylo to spôsobené aj tým, že prostě lavička Chelsea bola určitě nějakou kvalitnější a lepší za Liverpool tam naskakovali fakt mladíci, ktorých možno obyčajný bežný fanúšik ani, ani nepozná, či už to bol teda, uh, ja neviem, uh, Bobby Clark, James McConnell, Jaden Dance, nastúpil k Wansach, uh, v základe byl aj Bradley, tak to sú už možno také trošku známejšie mená, že už jde o veteránov v úvodzovkách. No ale potom přišlo vlastně predlženě a tam vlastně ta Chelsea, ktorá fakt v druhom polčase búšila do toho Liverpoolu, úplně zrazu prostě vypustila, poľavila, Liverpool se vrátil späť vlastně do hry a následně potom po té štandardce tam dával gol Virgil van Dijk a Liverpool vyhrál FA Cup. Samotný Početino povedal, že nejako cítili s mústvom, že by, že mají jít na penalty, čo je pro mě jakože nepochopitelné, keď v druhom polčase prostě váliš, tak v předložení tak to prostě úplně, že... Opustí od toho, čo si hrál, mi přijde jako totální nezmysel a spolihat se na penalty. zvlášť jak hráš proti Liverpoolu, ok, proti Liverpoolu s juniorkou, ale stále hráš proti Liverpoolu a že tam ani není také to je prostě ukončit ten zápas a nechávat tu na penalty. nevím, zvlášť po tom, čo Chelsea se v období období v rámci těch pokutových kopů velmi nedarí, ale ok, ale Luky téma byla ta, že vlastně mladíci Liverpoolu, ty neznámi, vlastně Porazili ty hvězdy, ty velké talenty za miliardy. Tak jako uh -huh. hodnotíš tento pohled? Uh, tak jako mladíci porazili, tak jako ten dal van Dijk, že jo, víš, jakože a přihrál mu na něj, byl to Robertson to kopal? Robertson tam už asi nebyl, Teda Robertson ten, ale to kopal. To by mohlo být mám pocit, jo, takže jako, že samozřejmě ty mladíci jako hráli, jednoznačně, to nikoho nepopírám, ale a zároveň jako v té sestavě samozřejmě byli a vyhráli, ale víš, je to takový jako hodně nadnesený, samozřejmě, víš, jako něco jiného by bylo, kdyby někdo z těch mladíků aspoň nahrál na gol, nebo dokonce sám dál, jo, to bylo mm -hmm. něco jiného, ale, ale jako reálně prostě Cimikas nacentroval, Fandajk dal gola z rohu, tam potom je to nemá moc společného s mladíkama když samozřejmě chápu, že pro fanoušky Liverpoolu je to krásný příběh a, a, vyhráli tam ty mladí kluci a tak, to je jako no, naprosto s tím souhlasím, nemám nic proti, ale uh, nemyslím si, že ty mladíci měli nějaký extrémně velký podíl na tom, že, že Liverpool vyhrál. Ta, ale tam bylo jich tam, tam vela, víš. A dokázali vlastně ne. konkurovat té te, Chelsea. Jo, Chápeš. jo to, je, to, já, nepopí, nepopírám, že nedokázali to je jako jednoznačně, no. Takže nemali potom velký podíl? Jako za mě měli brutální podíl měli podíl na tom, že dokázali udržet remízový výsledek. Ale na tom vítězství, jakoby... Tak jako, rea... víš, jako rea... já neříkám, že na tom neměli podíl, jsem řekl, každý hráč, který hraje, na tom jako má podíl. Ale realita byla taková, že tu rozhodující část, to, kdo prostě to, že vyhráli, tak to nezařídilo jako nikdo z nich, víš, to zařídili prostě dva zkušený hráči, a je to za mě jako prostě zase nafouklí tím, že tady 15-letí kluci dokázali porazit Chelsea, víš co? Tak ale je to celkom jakože dobrý nějaký úspěch, alebo nějaká... Ne, neříkám, já, neříkám, že to je jako tak, že to je špatně. Já jenom říkám, že, že je to jako na mm -hmm. To asi ano, že prostě <coughs> robí se z toho nějaký příběh klub a tak ďalej. Ale mm -hmm. za mě to bylo také celkom jako, že... Víš, a, a to je tak, takový, více, prostě že... Prostě že... Borců, že porážají vlastně skoro rovesníkou z Chelsea, který stáli ale velké prachy. Ako je, to, je to nafuknuté, je to prostě... Je to no, příběh, ale prostě také, že... Pekné. Ne, jako, hele, mně se to jako taky samozřejmě líbilo, to já jako neříkám, že ne, jenom uh, prostě jako realita je taková, a, a nebude se to určitě poslouchat fanouškům Liverpoolu dobře, tak uh, realita je taková, že ty mladíci ten zápas nerozhodli a zároveň hráli jenom proti mladíkům z Chelsea. Samozřejmě ty mladíci z Chelsea hráli víc, stáli víc peněz a jsou to zkušenější hráči i v mladém věku, ale ten věkový rozdíl nebyl nějaký jako diametrálně rozdílný Tam je skoro zkušenosti a Prosím? že tam je skoro ty zkušenosti a tu cenu a ty očekávání a tam prostě... Ne, souhlasím, jakože já, já to nepovídám. Já, já souhlasím s tím, že Liverpool tam hrál s klukama, který jsou neskušený, který jsou neznámý... Ani vlastně ani, prostě nepoznáš vyhra... reálně. Mhm. Mm víš, jako no, a, Dance. A, a já... Jo, ale já říkám od začátku, už jsou pak upopáty, já říkám, že já s tím souhlasím, jakože to tak je. Jenom mm -hmm. je to nafouklý, no. Jakože reálně kolik z těch hráčů... Předvedl takový výkon, že by si řekl, ty krásové ty byly brutální. Mm -hmm. Víš, byl někdo z nich takový, že si řekl, tak ten hrál no, neskutečně dobrý zápas, to, to je obrovský talent. skoro to celkově nějaké týmové poňatí víš. No, tak... jakože prostě makali, no, byli prostě, víš, že bylo tam hodně mladých kluků, běhali, makali uh, a otázka, otázka, kdo z nich má nějaký jako talent a dokáže se jako chytit v Ačku a... a... Dlhodobo, samozřejmě. Dlhodobo. A víš, jako nemůžeš si říct o nikom z nich, že prostě by tam přišel a vypadal prostě jak Jamal, chápeš? Mm -hmm. Naprosto rozdílový hráč, který je vidět, že mladý, ale, anebo minulý rok Garnáčo. Že víš, že tam přišel a byl si ty krásek, to je brutální rozdíl. Nebo Arnold, když, když začal nastupovat. Tak to možno když... samozřejmě ještě jen přijde, hej, to zas... No jasně, to samozřejmě může přijít, já neříkám, že, že to jako nepřijde, ale, ale, je, to, je to prostě jako nafouklý. Jako realita byla taková, že zápas rozhodli hráči, kteří jsou zkušený a jsou okolo 30. A druhá věc, tak to byli mladíci proti mladíkům, jenom mladíci, kteří jsou neznámí, proti mladíkům, kteří jsou známí. No, a to jsou ale to víš, že, jsi, že víš. Ne, nebylo to, že kluci z Akademie Liverpoolu by porazili City v Primu. Mm -hmm. To by bylo něco jiného, ale je to kámo Chelsea, která je, nevím ani jaký jsou, třeba jedenáctý, desátý, 11. něco takového. Mm -hmm. A jsou absolutní jako, tragický poslední dva roky. Jsou skoro jako. No a tam je podívá... právě ten point, vieš, že ty hráči stali velké prachy a tak. Ne, určitě. vím, že jsou velké prachy, ale reálně tak, Jako ale... předvádí naprosto tragický výkony už no, dva jasný. roky. A jsou to taky mladí kluci. Mm. Takže. Ale, ale takže stále máte... no, no, stále, no. Stejně jako Antony stál miliardu a máš radost, když ho někdo ubrání a říkáš tomu branci, že je skvělý. No jasné. Není, že ho brání každý týden někdo. Stejně jako ty miliardový mladíky z Chelsea každý týden někdo porazí. Mm, to je pravda, no. To je pravda. A tím jako jim to nechci brát, jenom, jenom říkám, že ta, ta, ta mince má jako dvě strany. Samozřejmě bez ohledu na všechno, co jsem řekl, tak souhlasím jsem s tím, že je to velký úspěch pro ty mladíky a i podle mě pro fanoušky Liverpoolu to musí být uh, krásný pocit v tom, že tam vyhráli tyhle ty kluci a i přes všechny ty zranění dokázali vyhrát. Každopádně, Každopádne, čo znamená pre Chelsea, pretože oni mali šancu se kvalifikovať vlastne do konferenčnej ligy. Teda šance kvalifikovat se do Evropy, ostávat už len cez FA Cup, po prípade uh, cez ligu. Těžko uh, ťažko ešte jak ako bude vyzerať tabulka Premier League skrz tie rôzne koeficienty pre 5. miesto Ligu majstrov. Niekto vyhraje FA Cup, posunie sa to. Ťažko predpovedať, že koľko miest nakoniec pôjde do Európy. Většinou teda nejakých tých prvých sekund tam nejako dostane. To je vlastně prípad aj minulého roka, predošlého roka, že proste tých sedem väčšinou garantuje Európu, ale ťažko povedať, či to bude 5. miesto pro Ligu Maestru, či bude pre Európsku a tak ďalej. Ale já som si vlastně pozor na tabulku, že 6. miesto, či je pre Chelsea uh -huh. reálné. reálne. A uh -huh. na 6. miesto za posledných 10 rokov potrebuješ počet bodov následovný. 62 to bylo v minulé sezóně a i teď teraz nižšie. 58, 65, 59, 66, 63, 69, 66, 64, 69 bodů. Tolko bodů trebalo v rámci posledních 10 rokov na to 6. místo. V průměru je to teda 64,1 bodu. Eee, mm -hmm. za posledních 10 let s tím že Chelsea aktuálně chýba na to 6. místo na tých pomyselných 64 bodů. 29 bodov a máme Luky 13 kůl do konca. 13 x 3 je 39, to znamená Chelsea může třikrát prehrať a raz remizovat na to, aby se dostali na 64 bodov, mm -hmm. které by mohlo, mohlo podotýkám, garantovat 6 místo. Je Luky vůbec toto reálné? Ne, za mě Chelsea nebude mít více jak 60 bodů mm -hmm. na konci sezóny že im prostě nevěříš. Absolutně. Mm -hmm. teda, že... Já nevěřím tomu, že budou mít více jak 60 bodů na konci sezóny. Mm -hmm. Já jsem si ještě tak. A, ne, a nevěřím, nevěřím tomu prostě obecně, že skončí v top 6. Posledné tři města jsem si ještě, posledné roky jsem si ještě pozrel, a je to posledné evropské město. Tak například minulého roku na posledné evropské město trebalo 61 bodů, před dvomi rokmi 56 a před 3 rokmi 62. Že většinou, když jsem povedal nějaké číslo, že 6 místo, například 66 bodů, tak většinou hmm. ten 7. mal o bod o dva menej. Že to bylo prostě natěsněné. Takže hmm. skutečně podle tých posledních 10 rokov bude potrebovať Chelsea minimálně tých 60 bodů na tu Evropu. A to by aktuálně muselo znamenat, že by skutečně ta Chelsea dostala taky win streak, který je aktuálně skoro až asi nepredstaviteľný Keď sa pozrieme na to, že sú jsou 11, a prostě ty týmy, které jsou 11. ztrácají prostě dost vela. A nezabudujeme na to, že je vlastně mezi nimi 5 mužstev, na to 6. místo, čiže to je poměrně vela týmů. Takže Luky, kam teda je, je, tá Chelsea? Los. Lebo ty si myslím dával Chelsea na 6. místo. Ak se nemýlím. Mm. Někdy dávno, dávno. Je to, je to možný, je to možný. Já jsem minimálně říkal, že skončí před Newcastlem. Mm -hmm. V Lize. Nevím, jak je na tom Newcastle teďka, ale tak je ne moc dobře, ale asi lípek Chelsea. Jsem. Uh -huh. Nějak uh, tak si to no, že... no, ale. Takže minimálně to jsem určitě říkal, což asi jako nevíde, pravděpodobně. Ale. Tak momentálně, tak jako nikdo, podle mě nečekal, že se nik, jako z těch hráčů skoro, v úzovkách skoro nikdo nechytí, jo. Um, takže čas je za očekáváním, jako všech. Já jsem nečekal, že budou úplně nějak v topu, ale zároveň bych nečekal ani, že. Jako to bude takhle špatný, no. Um, takže nevím, nevím ještě, jako, jaká je otázka, nebo jak to myslíš? No, že kam teda podle těma má Chelsea, že prostě vypadli z toho Carabao Cupu, ještě ve fake Cupu. V lige jsem povedal, že to bude extrémně náročné, mm -hmm. na nějakou statistiku a tak dále, prostě uhrát to šesté místo. Reálně to je, mm -hmm. ale prostě okamžitě musí chytit brutální win streak, ale že okamžitě. No, to je, za mě to je nereálný úplně, takže za mě jako jediná šance na Evropu je přes FA Cup. Tak... A nebo pokud bych prostě postupovalo to sedmý místo jako můžou teoreticky dát, jo. Na to si ale dame, to je tomu, že 60 bodů by mohlo stačit. Ale to je stále no. prostě, já nevím, nějakých 25 bodů za 13 kvůl. No je to furt hodně, je to fůr, jakoby je to hodně. Strašně ale podle mě jako větší šance může být přes ten up. No já ještě nevím, co tam teda zůstalo za týmy. Je tam je tam City, je tam je tam Manchester United, je tam právě ta Chelsea, je tam Newcastle, je tam Liverpool, Arsenal vypadl. Hmm. Ale jinak prostě stále tam jsou dobré týmy. Jo, je tam jo, stále no. Brighton například. z uh -huh. takých těch trošku. No, než... tak uvidíme, uvidíme, jako, jak Chelsea půjde půjde v tom FA Cupu, ale to bude asi jejich největší šance. Ale s to vůbec nemyslím, jako že by měli prostě vyhrát FA cup Kdybych si měl se, jestli vyhrát, tak bych určitě řekl, že ne. S tím tak jako ta zóna je prostě zabalena. Podle mě jako, jo, no. Jako to neznamená, že se nemají snažit, ale jako, kámo půjdu okam... a úplně easy do sázky, že se Zí nedostane do Evropy. Jakože víš, a to znamená přes ligu, i konferenční ligu, nebo i přes FA Cup. Všechny tyhle možnosti. Že mm -hmm. prostě nebudou v Evropě příští rok. To je jakože velmi reálné po co jsem povedal, takže to by jsem byl asi blázon, mm -hmm. kdyby jsem do toho išel. No právě, jako já si fakt nemyslím, že se tam jako dostanou, No. Tak čo by malo být také pro těba klíčové, alebo s čím by mali prostě nějako... No zaměřit se jako by napríka, prostě main protože main to je, samozřejmě šance, A jsem prostě, na co se může zaměřit? Tak můžeš se zaměřit na to, aby si vyhrával zápasy. To je jediné, na co se můžeš zaměřit. A v momentě, kdy budeš vyhrávat zápasy, tak se můžeš přiblížit k té top 6 nebo top 7. Ale jako ty si nemáš moc na to zaměřovat, ty potřebuješ potřebuje, jako zaměřit na vyhrávání zápasu. No za mě jako tam není v tom nic moc jako složitýho. Když už něco, tak já bych preferoval nebo prioritizoval FA Cup, protože tam mají samozřejmě jakoby v Evropský úvozovkách liga. jako jednodušší šanci se dostat do Evropské ligy, že bych okay. prioritizoval to, ale i tak to bude jako extrémně složitý, protože těch týmů je tam prostě hodně. No. Mm -hmm. Takže nějaké také se sezóny Chelsea asi zklamaně, ne? No, tak jako, jako, no, to jako je, no. Myslíš, že by mal být početino odvolaný? Myslím si, že by neměl začít další sezon, no. Nebo spíš... Jako... Že, že, půjde v trendě, dokončí sezonu, až tak skončí. Přesně tak, přesně tak, zakončí sezonu a pak to převezme někdo nový. no. Jako myslíš, že i teda, kdyby... Myslíš, že reálně teda zbojil o svůj kontrakt? Myslím si, že jo, že jako mohlo by mu, za, uh, víš, že kdyby chytil nějaký win streak, tak ještě mohl by mu to zachránit. Víš, kdyby skončil podle mě top 6, tak, tak určitě zůstane. Kdyby chtěl víš, nějaký win streak a nakonec skončil v té top 6 a nebo vyhrál FA Cup, tak ho to A má udoší, zmysel ale... ho Luky pro těba odvolávat? Prosím? Má zmysel ho podle těba odvolávat? podle mě ne, kúpili, protože jako je ztracená, prostě... podle mě to je úplně k ničemu. No, je ztracená, to... ale angažovali těch mladíků, talentů, má jich rozvíjat a teraz ho prostě hmm. odvolají. Ako zhodneme se, že prostě být jedenáctý, nevyhrať pohár, ani mm -hmm. nebyť v Evropě, je prostě obrovské zklamání. ale či by to Chelsea prostě nemala risknout v té další sezóně. Chápeš? Že Snažit se, že OK, tak ještě mu dáme prostě nějaký priestor do, tej, do toho prvého, druhého, uh, jak se to povie, do té druhé reprezentačné prestávky, že že by dokázal hmm. s těmi mladíkmi prostě nějak ich zlepšit a prostě něco s nimi uhrať. Jako já, ne... já nevím, no, jakože tohle bych bral, kdyby skončili prostě šestý, sedmý, víš? Tak kámo, ne prostě jedenáctý. To je... Takže... Jako já jsem kámo extrémně ten, kdo udržuje manažery a kdo nechce vyhazovy, ale jako... Nemůžeš prostě být z 11. přece, ne? Mm -hmm. Když to byl i Lampard. No. To je jako, víš co, to tam jako může rovnou Franky. Uhum. Ak se pozrieme na program Chelsea, tak máme tu Brentford, Newcastle, Arsenal, Barnley, Manchester United, uh, Sheffield, Everton, Brighton, Aston Villa, West Ham, Nottingham, Bournemouth, to je program Chelsea do konca sezóny v rámci Premier League. Takže já ja si souhlasím, Luky, že ak teda nepríde nějaký brutálny win streak, tak asi to město prostě bude, bude téma. A chytí, určitě. podle mě, tak si to ještě dokáže nějak udržet. Jo, jo, kdyby, kdyby do konce sezóny, i kdyby nakonec skončili devátý, ale chytli nějakou jakože fakt formu, mm -hmm. že by třeba vyhráli i nějaký velký zápasy, tak je to podle mě furt reální, si to angaž má udržet, ale musel by přijít jako určitě zlepšení výkonu. To je jednoznačně jako. Mm -hmm. A hlavně výsledky. A hlavně ty výsledky jako. Robíme si krátkou anketku, že či početíno in, alebo početíno out. No, celkom zaujímavé, no, lebo ja som taktiež prostě, že manažerov nevihadzujem, a tak, ale ja si nevím mm -hmm. predstaviť, že ostaneš manažerom Chelsea. když mm -hmm. Keď skončíš 11. Ako viem, že sa zmenila už prostě tá ta mentalita, alebo sa snaží zmeniť tu mentalitu, že nevyhadzujeme manažérov hneď a podobně. Kámo, ale mm -hmm. si predstav, že aký to musí být pre fanúšika Chelsea prostě brutální, prostě jakože prostě high kick na hlavu, slova na bradu. Mm. Že ty si prostě, OK, máš si také ty hojdačky alebo skoky, že uh, raz dobrá se raz zlá, alebo dvě dobrá, jedna zlá. Ale že ty si sa vlastně, mm. st... že ty jako fanoušik se dostal z stavu, kdy prostě vyhráváš tituly v Premier League, alebo si zniknutý na ty trofeje. A zrazu sa tu rieši v souvislosti s tebou, že ti vyhodíš na keď skončí jedenáctý. Víš, jaký je to prostě ten high kick na status klubu a na ty očekávání, že toto podle mě fanoušek Chelsea vůbec nemusí pobrať. Uh, Chápeš vole, ten poň, no, že prostě... No, yes, ne, já ja to napr ja to chápu úplně, no. Lebo to není taky, uh, že no, tak nějakou jsme kontinuálně zlí, alebo že prostě skončil nám Ferguson a teraz drop a jsme dole, ale prostě... To je pro mě tak radikálně, ještě do toho fanouška Chelsea, který byl fakt zvyknutý prostě vždycky něco vyhrát. Vždycky prostě. A keď byla možno kríza, tak ještě něco dokázali vyhrať. A to je neuvěřitelné. A teraz zrazu se tu řeší, že či má ostať Početino, keď skončí 11. věš? Uh -huh, to je jakože uh -huh. pekný pád na hubu. No to je jednoznačně. No, jako, určitě to není dobrý období pro fanoušky Chelsea. Tím jsem si jistý. No. To asi ne. A Luky, bychal bys tam někoho představit? Kdo by to mohl vzít po početínovi? <laughs> Kruci si píšu, že na vratu chela. Okay. Um, ten, by to, ten, by s mladíkmi vegal určitě pracovat. Um, jako třeba, m, já vím, že já jsem ho moc uh, ne, nehypoval, ale, a, ale vy jste dost hypovali Deserbyho, a mě třeba do projektu Chelsea, a zase jasně, je to další trenér Brightonu, jo? to, to jinak se to už začalo řešit. Nějaký novináři to už napísali. Ale jakoby do tohle projektu by mi třeba on dával smysl. Dezerby. Jo, on podle mě ne, jako já to teďka nechci říct jako špatně, ale Chelsea prostě teďka není jako tyhle, ten top, top klub. A, a, reálně na tu přestavbu, tak on by za mě mohl být dobrý trenér. Protože vidíme, že na, tam není zas až takový tlak. Víš, že jako jasný je jedenáctý, ale není to zas takový jako masakr, ne? Víš, jako že je jedenáctý a v uvozovkách je docela klid. Ako celkom docela klid je, ale to již právě pro mě vyplynulo z toho, že ten štandard a očekávání šli brutálně dole, podle mě. To je celé. Ale otázka je, že ako dlho tam bude, kámo, klid? To je druhá no, no, sezóna. To, to, to a teraz je, si představ, že přijde nový manažér, že príde nový manažér a zase budou jedenáctý ká... A to už jedno pod akým manažérom, ale to prostě mm -hmm. už buchně. A... Lebo... No, buď to vybuchne, anebo to bude takový, že ty kráso, víš, jak prostě když to přirovnám k United a ten Hagovi. Že jeho, on je taky tragický, ale skoro ho nikdo nevyhazuje, protože už to je všem jedno. Skoro. To samozřejmě trošku, říkám, na dnes se nějak přeháním, jo? Jako není to samozřejmě všem jedno, ale víš, už jako fakt velká část fanoušků je jako rezignovaná, už si říkají, ty ve to další, tak už ho nebudeme vyhazovat, tak už ho tady necháme nějakou dobu. Tykale, ale už jsme jich vyhodili tolik a tolikrát to nefungovalo. A víš, a tady to je vlastně taky, víš, že už vyzkoušeli nějaký manažery, s nikým z nich to nefungovalo. Tak možná, že on už by byl takový, že podle mě teď, kdyby přišel Potter a předváděl ty výkony, jaký předváděl předtím, a měl výsledky, jaký předtím, tak by ho nevyhodili. Protože ten standard se změnil, prostě. No, no právě, ale myslím, že dokedy se to nějak udrží, víš, takže je to tolerováno, lebo už aj teraz máme velkou skupinu fanoušků, že která by početina vyhodila nejradši. Ale vo všeobecnosti, no, to... já souhlasím s tím, že prostě není to tak, že očekáváš, který početina vyhodí, jakože. A prehrá Chelsea ďalší další zápas, tak nikto už nečaká, že prostě Pochettino mm, mm, mm. To už je tak, akože milo prekvapí, ale nebude to také, že jo, teraz ho 100% vyhodia. Hej, to prostě už je také No, tak jo, tak prohráli a tak, ale nevyhodia ho ještě, no, že prostě s tím souhlasím ten tlak asi, bo ty očekávání všeobecně šly dole, no, ale tráím, že dokedy to dokáže ten prostě Fanúšik Chelsea tolerovat. Protože já osobně tomu nevěřím, že toto dokážu déle, jako dva roky tolerovat. Zober si jako minulý rok na, na, jednu, na jednu stranu to jako chápu, ne? Jako, že já to fakt jako chápu, ale kámo, podívej se, jako fakt, za mě unity, jsou v tomhle dobrý příklad. Nebo jako ale dobrý kámo, jsme nikdy neboli my jsme, boli Ako kámo, no, jako jako, jsme jako nikdy nebyli jedenáctý. My jsme byli šestý najhoršie. Jako jedenáctý, jakože No, Kámo, jedenáctý jsme nikdy nebyli. No právě, ale vem si, že jsou jako jedenáctý. A okay, ty to je to zase taková tragédie, víš, jako že, že prostě United jsou, teďka ty jsou, třeba sedmý jsou? Asi šestý jsme aktuálně. Jo. No, a tak jsou šestý teď, mhm. A, a jako nikdo moc jako tady nemluví o nějakém jako vyhazovu, nebo já skoro prakticky nikoho neslyším o vyhazovu, mhm. ten Hága. A to je jako hra je naprosto příšerná, Mám jeden z nejhorších útoků v celé Lize. Ten Hák je v rozhovoru schopný říct, že hraje uh, ofenzivní fotbal, uh, který je prostě líbivej, že, že hraje ty volé attacking football. Kamu, a když jsem viděl, že on v, řekl, že hraje, že hraje attacking football a že to je přesně to, co chtějí jako Ineos. Tak já říkám, ty kráso, tak jestli si ty představou to, že máme o tři góly více jak Luton v Lize, jako attacking football, tak to je velká věc. Mm, ale, no ale, ale víš, on tohle řekne a kámo, a je to úplně jako nikde stojí neřeší. Je to úplně, že chill. My máme jeden z nejhorších, máme, kámo, horší útoku jsme měli jenom pod, pod fanchálem. Jako kámo, nikdo neměl horší, když vynechám fanchála, tak kámo, jako nikdo neměl horší ofenzivu jak ten hák. Ty to je úplně příšerný a to se vůbec nedá koukat. Ako, já s tím a... souhlasím, jenom vravím, že my jsme nikdy kámo neboli 11, že OK, tad jsme prehali, tak jsme se opět trošku zjálili, ale my se prostě boli pár bodů. luky nebo 5 bodov od Ligy majstrov. Tak ono to je také, že Ne, ale na jednu stranu jo, ale jako bodově jo, ale jako výkonnostně jsme horší, jak čo která je A to je realita. Čilzí 100% hrála lepší fotbal. Na milion procent letošní sezóně. My jenom jsme extrémně produktivní. I to jediný rozdíl, ale jakoby jako fanoušek, já, já, nevěřím tomu, že existuje, se najde jeden jediný fanoušek United, který řekne, že ho letošní sezóna baví. Mm -hmm. Já, jen tak doplním, že vlastně, když se pozrieme na ty pokročilé statistiky, tak Chelsea by mala být podle toho expected points na 7. místě, United na 11. Vlastně by si to skoro vymenili. Hej? No. Což to je... To by... Ale Zaví... má to toto uspokojit fanoušika Chelsea? Protože to je další prostě bod, kterým se ta skupina početnou, ale vlastně oháňa, že OK, že to je pěkné, že máme prostě pokročilé statistiky, že máme být 7, dokonce raz mali být 5, jak se nemýlím, že to je to nahustené, ale opět se odvolávají na to, že ty vole, že my jsme jako, že my jsme Chelsea, že to nás nemůže, kámo, uspokojit, že mali bychom být 5, ale jsme jedenácti, chápeš? <laughs> mm, mm, mm. Ako já sa a viem, na druhou chci, stranu, co je lepší, Sikr je Chelsea, lepší tohle, anebo je lepší, že seš v klubu už třetí sezónu a se teda jako nějakým zázrakem šesté, ale jenom díky tomu, že máš ohromný štěstí a měl by si být v druhé polovině tabulky. Po třech letech a progres žádný. Otázka, že jakou by byla vlastně progres Chelsea za poslední dva roky? No, to asi taky žádný, no. No. To asi taky žádný, no. A ten hák je druhý rok, ako hovorí Žehoš. Jo, sorry, jo, sorry. To už ty roky jdou, tak prostě plynu, to už... <laughs> no, to splývá, no, ty vole. Nevím, no, ako já ja vím, že vlastně tento výsledek byl vlastně finále, že možno po finále to nie je tak na mieste vyhazovat manažerov, že prostě on se dostal do finále, a keď iba toho Mickey Mouse Cupu, ale prostě opět vidíme taký nárast té frustrácie fanúšky, lebo nevyhralo sa v finále, toto byla nejaká vstupenka do Evropy, a sice bylo to konferenční ligy, ale aspoň ten široký kádr Chelsea by se tam dokázal nějak hoťukať, nabrat zkušenosti a tak ďalej z Evropy, vyhrať pohár, že chápem opět tu velkou frustraci u a vravím, jako jsou jedenáctý a když si tak prepočí, tak je tak skutečně, jakože cesta do Evropy cez ligu bude nesmírně náročná. Nesmírně náročná a Luky nevím jako ty, ale já ja mám velké pochybnosti v početí nové kvality, že právě on bude ten, který dokáže no vybudovat v Chelsea já taký, no. ten projekt. To já mám určitě taky velký pochyby. <laughs> to je jako jednoznačně. No. Ale potom by mě právě aj zaujímalo, že tu můžeme klidně urobit uh, podcast někdy s Lubom, že hmm. ako je například spokojně, lebo Luky početí no vždycky, že ta, talentovaní kluci, nie? že prostě jich nějak zlepšuje a tak a, hmm. a nevím čo všetko. Ale kdo ti príde, že sa v Chelsea zlepšil? Že prostě přišel tam z těch takých mladších hráčů, mladíků, hej, a že se nějak zlepší. My to přijde, kámo, aktuálně, že každý ten mladý asi hráč, který a... přišel do Chelsea, prostě zastagnoval. Asi, asi, asi Palmer jedinej, tam píše, píše, to, píše to Řehoř, a, a Palmer jako jo, ale takom si ty nedostával moc příležitostí, takže... Ale to, je to s tím já souhlasím, že Palmer by to mohl být to už nevím, jestli dostala, že jako pán by mohl být. Minimálně nám dokázal, že fakt je to prostě jako že bowler, vieš? že prostě nedostával šancu, ale kvalitný. že fakt je kvalitní. Mm -hmm. s tím se dá souhlasit, ale zvýšok. vyšok. asi asi nic. No, ja přemýšlím právě, ma, ma, Malo gusto možná. Ten se mi líbí jako jak hraje, jako ne, vždycky, ale jako jo. Mož, mo, možná on jakože... že jako vás, Malo gusto se mi určitě líbí. Malo gusto to bych taky klidně pochválil, no. OK. ale to je asi všechno, no. no. Jo, a pak ještě kluci píšou Petrovič, no, jako brankář. Okay, jakože... Je to OK, může být. Je to, dá, schválím Petroviča. Okay. Schválím Petroviča. Ale potom, kámo, když se pozřeš na těch ofenzivních hráčů, dajme tomu, a tak, víš, jakože... Kámo, si představ, že za Mudrika dali stovku luky, jak my za Antoniho No, tak Mundrik aspoň komu teče. Jo, ale to jsem chtěl říct, sorry, odbočím od zítle chci jenom, anebo půjdeme pak United. Ale, Pojdeme, tam, já to to jenom, chcí, to pak připomín. tam to mám ale a Já jenom, jenom, chci říct, že Antony hrál levýho beka, jo? Sice jenom tři <laughs> minuty. Ale Antony hrál levýho beka, kurva, já to tady opakuju, nevím jak dlouho v podcastech, že ho, že ho chci vidět na bekovi. Vy byste nevěřili, jak jsem mu fandil. Já, kámo, to je na bekovi, Antony, to je, vole, this is my son. A na Bekovi by byl Antony prostě levý back. Antony to je prostě můj, uh, můj sen a kámo, já jsem mu neuvěřitelně fandil, jak byl na tom Bekovi. Já jsem měl takovou radost, jak jsem ho viděl, že je na Bekovi. Ten týpek prostě to je originál wingback. Uvidíš, on kámo skončí v Itálii a bude hrát wingbacka. Uvidíš. <laughs> tak. Je to možné. No a to je jenom taková vstupka s Antony, protože si ho zrovna zmínil, ale, mm. ale jinak samozřejmě jako Mudrik je, je úplně jako tragický, že jo. Ale to, to prakticky jakoby všichni, co tam jako přišli, víš, že nikdo uh, víš, jako Enzo taky přišel, neříkám, že Enzo hraje jako jak mudrik, jo, ale prostě taky to není žádný zázrak, jo, a to bylo o tom, že tady Podobně má 80 osm, prostě... přihrávek uh, prostě klíčových za zápas a takýhle věci, víš, co. Ale hmm. jako reálně při, přišel do Chelsea, zjistil se, že šestku hrát nemůže, protože prostě je špatný směrem dozadu, a na osmičku není produktivní. Hmm. Tak jakoby kam reálně patří, víš. Jakože Začal velké zklamání na Enkunku, Luky. Jako tam byly zranění s enkunku My se těšili na jeho návrat. Hmm. A vlastně teda jsme zjistili, že na jeho pozici na desátky hrá Gallagher, který to tam prostě odbehá, odpresuje. A vlastně Enkunku no. pomaličky se vrátí zpět, ale reálně zjistí, že ho tam nemáš kde postavit. nacádskou trošku. No jasně, no. To je jako taký velký point, o kterém no, jako se málo rozpráva, že by měla Kunku být už... priorita Chelsea, protože když jsem ho viděl hrát, tak jako není to úplně největší dříč, ale minimálně on má čich na góly. Takže podle mě, ať už bude Chelsea hrát jakkoliv, tak Enkuku by měl hrát. Minimálně, neříkám, že pokud nebude dávat góly za půl roku, OK, ale prostě minimálně do konce sezóny by měl Enkuku hrát co nejvíc a ten systém by se prostě měl uspůsobit jemu, protože minimálně, co jsem viděl párkrát, tak prostě on má minimálně čich na góly a v Chelsea není nikdo schopný dávat góly. Takže jako jemu by nejvíc fungoval uh, vyhovoval systém prostě se třema stoperama, dva podhroty, že by byl třeba on a Palmer podhrot a, a víš uh, ve stylu prostě je takový to, že to jemu by fungovalo jako nejvíc. Otázka je, jestli to Chelsea bude hrát samozřejmě. Ono to zatím to vypadá, že on má fakt jako problém s něrem dozadu. No. jako mm -hmm. A problém prostě běhat bez míče a celkově, že je jako dost línej. Mm -hmm. Takže tak ta Chelsea, no, jako vravím, opět taká dávka frustrácie, opět byli blízko něčeho. Já nevravím, že by ten FA Cup úplně že naštartoval prostě do nebe za tak, ale je to prostě point, alebo ten moment, kdy mohli možno trošku zvrátit ten osud možno Početino mohl dokázat, že dokáže aj v Anglicku vyhrať nejakú trofej a opäť sa to neudialo. Takže tá frustrácia fanúšikov sa opäť prostě tak objaví, opäť sa to začne nejako riešiť, ale vravím, že ako za mě, už keď niekto nájde niečo pozitívne na Početinovi, tak už musí extrémně hľadať. Ale že extrémně hľadať. Aha, aha. Že tam prostě... to už sa to musíš vrtať a nejako práve ísť do tých detálnych štatistík a neviem do čoho všetkého, ale už musíš velmi chtít, aby si něco našel. Jo, souhlasno. Takže uvidíme, jaká bude teda budoucnost početína na celá budoucnost vlastně Chelsea, ale ještě abychom to nějak uzavřeli, tu tému, tak gratulácia určitě Liverpoolu, zvládli to, že napísali pekný príbeh, Klub si získal další trofej, my tak samozřejmě veríme tak škodoradosně, že to bude jeho posledná trofej v Liverpoole, kterou získá. No a můžeme jít zase na Tuchela, to je vlastně téma, kterou jsme rozobrali v poslednom podkáste so Štěpánem, tam nás z ničeho nič prostě prekvapilo to, že Tuchel během týždňa skončil, že vlastně byly prostě zprávy o tom, jako Tuchel ostane manažérom, nic sa nebude diať, bla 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 blá, blá, tak hovoríme, no tak nahráme podcast, lebo Tuchel ostáva. Nahrali jsme podcast v pondelok vlastne na naše Hero, live jsme tu nahrávali po rozkecáno, bum, prišla streda, lebo niečo, Tuchel končí. Klasicky teda sa dodržal vlastne trend toho, že skončíš po sezóne. Uh, Luky, chápeš tu, že prečo Tuchel ostáva do konca sezóny? Pri to chápeme, to je jasné. Prýša jaká legenda, jsou ještě v hře o něco, chcel odjít on, povím si OK. Uh, já si myslím, že oni prostě věří té lize ze mistru. <laughs> Kde prehrali proti Láci 0:1 0-1. A nevystřelili no, na bránu. Dobré. Já je? vím, ale jakoby toto je jediný, jako učil si říkám, že OK, tak asi, asi kvůli tomu. Ale upřímně to taky jako moc nechápu, že na co tomu to Kámo to nedává no. zmysl. Však ten Tuchel nemá žádný vzťah s Bayernom. Vůbec, no. Hrají otrasný fotbal, aj proti Lipsku cez víkend. To nebola žádná jazda. Na konci tam prostě Kane strelil gol. Hmm. Čo pro mě mohlo pomoct Bayernu Mníchol, bol, právě, uh, bol by, bol by, právě taky ten, víš, že manager bounce, prostě ten social effect, který mi tu mě tak pomenovali. Jo príde niekto nový, namotivuje ich tam, nejaký nový impuls. A to môže byť na tých posledných 10 zápasov a potom to môže ísť do hája. Ale podle uh -huh. také niečo mohlo proste pomôcť Bayernu. A oni miesto toho tu verejne prehlásia, že OK, Tuchel skončí, ale bude to s nami ťahat do konca sezóny. Ako, za mňa osobně je to absolútne nepochopiteľné. Čo ten Tuchel dokáže odovzdať tomu, tomu Bayernu, keď vlastne doteraz im nedokázal dať prakticky skoro nič. Ako hmm. já ja, ja tomu nerozumím. Ako možno si povedal tý, že možno vyhrál Ligu maestro, budem to vyzerať za retarda, ale keď se na to pozriem terajšími očami, tak já tomu vztahu Bayernu a Tuchel nerozumím. Já, já taky ne, já souhlasím s tím, co říkáš, ale na druhou stranu právě má tam to, že jednou se dostal do finále s Paříží, pak to s Chelsea dokonce vyhrál, tak možná zkouší to, zkouší to no. Ale jinak jako to je prakticky zkúšenie souhlasím zkúšenie, s tím, co říkáš, jenom... Prosím? To je také zkúša, nevím, mně to príde jako, extrémně směšné. Naivné, směšné. Já se mm, někdy sám mm. seba pýtam, čo se vlastně v Bajerně stalo za posledné roky. To je jako velmi dobrá otázka. Kámo, to je, je velká paráda, co tam oni vystrají. Fakt je velká paráda. To je... Mm. Paráda. Mm? To je... Jem, no asi. Začali, začali moc vyhrávat, tak... A když to nepřijde tak, že prostě... Ne, jednoznačně, jednoznačně, jakože tam je extrémně moc failů na přestupovém trhu, na manažerském trhu, tam jakože je to spoustu... rozhodnutí a platí výkony. a, a jasně, jo, jo, je to extrémně celý, jako úplně zvláštní, jakože že by brutální jako rebuild, že jo, a prostě vyházet i spoustu těch hráčů, kteří jsou extrémně přeplacený. A jako v žádném případě nepodávají ty výkony, ale jsou neprodejný, protože s tím platem si je v životě nikdo neveme. Tak jak tu že pět hráčů by mohlo opustit Bayern z takého toho mm. užšího jadra? Mm. Hodně, no, hodně s... štěstí, no, jakože. Protože ty hráči dostanou taky prach jenom v Arabii, kam v životě nikdo nedá, Komanovi s Gnabrim 250. No, nedá. V životě jim to nikdo nedá, a jestli jo, tak jsou těžký goři. Mm. Ček ty týpci jdou dohromady 8 gólů, oba dva, a ještě spolu za, za rok. Mm to je, jako by musel být absolutní magor, to je jako jedině prostě retardovaný PSG, který jako mm, si hypeuje Dembeleho s jedním gólem, že jo, v sezónu. Mm -hmm. Davisa budeme rozebírat na hero, ale Luky, okrem toho Davisa, tak se hovoří vlastně o budoucnosti Kimicha, Delichta, tak myslíš, že je to právě něko zachráněné? Ta budoucnost v týme tím, že vlastně Tuchel odchází. Mm, podle mě Davis na to absolutně nemá vliv, tam se obecně no, počítá. Tak Davis, to, sa, Už... to budeme rozoberat na hero, to nemusíme ani nějak řešit, to, to se to, to počítá asi. O... Ale okay. veškerých a Delicht jsem si i ty nějako rozprával, že že to závisí jo, jo, jo. od Tuchela. Tak myslíš, že teraz s tím je to také, že no tak ostanu. Podle mě takhle, kdyby zůstal Tuchel, tak je naprosto jistý, že oba odejdou tím, že odejde, tak je to pade na pade. OK. To je asi jako tak, jak to vidím já. No, otázka, koho přivedou jako trenéra, jakou jim dají nabídku smlouvy. No, aktuálně podle různých německých novinářů má být terčom číslo jedna Šabi Alonso, který mimochodem teda cez víkend zlomil rekord Hanziho Flika. Zase z hodiny 19-20 a jako prvý německý tým došel na hranicu 33 po sebe idúcich zápasov bez porážky na všetkými Do Dokonca nějaký novinári hovoria, že už aj vlastně kontaktoval Bayern právě Šabiho Alonza, uh -huh. že to prostě plán číslo A. Takže... To byl extrémně trapný přestup. <laughs> Mám tu poznámku. Spýtať sa prážu. Vykupuje Bayern Bundesligu? Otázník. <laughs> kam extrémně trapný přestup, že Šaby Alonso, to je přestup, který žádný fotbalový fanoušek, kromě fanoušek, fanoušku Bayernu, nechce vidět. Zůvlastný. Nikoho nebude zajímat Šaby Alonso v Bayernu Mnichov. Nikoho. Když už tak v tom Leverkusenu, ještě OK, že ještě, ještě o další ono, lži, to dokáže zopakovat. Jo? Ale jako všichni chtějí vidět Šabyho Alonza v Liverpoolu. Ale i kvůli tomu, že chcou nebo... v Liverpoolu, alebo proč? Ne, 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 ne tam, na... tak tam jde, o to, pro... ne, tam o to, že odchází klub. Prostě dejme tomu, nebo takhle, já to obecně převedu, v top klubu. V top klubu mimo Německo, jak byl přesný, že Bayern samozřejmě je top klub. Ale Bayern bude vyhrávat ligu do kola, nikoho to nebaví, že jo. A... Víš, že trápnější? No. Že ty nevyhráš ligu, ale máš takovou no. sílu, silu, že si vezmeš toho manažera, který tě porazil tu ligu vyhrál. No jasně, no. <laughs> to si je... představ, to je prostě v prdeli. Ano. Yeah, je, to, je to právě kvůli tomu, Luky, nechcem, že prostě, že by, že by to nebylo tak, že ten bar má až takovou tu sílu, že si ještě dokáže Ali... toho manažera, který jich porazí, si zobrať. No kamo, takhle to bylo s Dortmundem, akorát ne, nebrali manažera, ale hráče, to prostě, víš co, je tam drtí Lewandowski, a koupili ho, drtíle GC koupili ho, drtíle Hamels koupili ho. Mm. Takže jako... I to je... to podle mě úplně jako nuda, to je úplně takový, že... Prostě víš, nedokážeš někoho porazit, tak ty vole ho jako přivedeš a takhle, sportovně <laughs> ze strany Bayernu, samozřejmě, že bych to udělal taky, být ve vedení Bayernu. No já se to něj, že to, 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 je tady jako nekritizu, ale se, z hlediska fotbalu je absolutně nudný, nezajímavý přestup, který nikdo nechce vidět. O ničem, úplně o ničem. Mm -hmm. No No asi tak asi všetci že by vidět někde jinde, ale mně se to skoro nepáčí skrz ten... Skrz to vykupování, alebo jako to povedať, chápeš, že prostě Ej, si ho vezmeš. Chápu, chápu, chápu no. Mm. Inak v souvislosti s Bayernom, už dneska nám to aj chlapci, sa hovorí o návratě na Gelsmana. Mm -hmm. To by, jako návrat na Gelsmana bylo podle mě, jakože úplně, že zlatý klinec z toho, jako je vegenie Bayernu, úplně prostě jalové. To To by bylo. Ale já ja bych se tam třeba přál vidět, já ja bych mu Kámo, můžu, to nemůžu urobiť, keď jsou normální. Kámo, že to je prostě. No. To, to sa pochovají sami seba. Ty zobrazi teraz privedíš manažéra, vyhodíš ho, mm -hmm. po 3 roku ho vezmeš zpět. Mm -hmm. A kámo, on keď zase prostě bude slabý, tak ty ho zase vyhodíš. <laughs> že ty budeš za totálného krypla prostě. Je to jako návrat na Gelsmana, by pro vedení Bayernu bylo extrémně riskantní rozhodnutí. To Extrémně nemů... riskantní. Ako možno by to uhráli na ten štýl, že bylo by to úspěšné. Ano, tak pomýlili jsme se. Kámo, ale ty si vo Ovegení Bayernu. Ty čo to máš si dokazovat, že jsi se pomýlil? Ty bys si se nemal mýlit. V ideálnom sveke samozřejmě to se neděje. Hej, ale no, chápeš, že... každý se mýlí. Jako no, ale ale, jako, ale chápu, prostě, kámo, tak to extrémný amatérismus, potom by to bylo mm -hmm. jakože zo strany Bayernu. Tu, jako Nagelsmann zpět po 3 čtvrtě roku je tak, tak zlý nápad, že to až nemůže dopadnout dobře, Nemůže, prostě no, kámo, to nemůže ja, dopadnout no, dobré. No já Jako já bych jako by samozřejmě fandil, aby ho chtěl samozřejmě No jasné. V Bayernu. A já bych chtěl, aby dokázal, že, že prostě ty výsledky měl. A třeba, třeba, by se mu to nepovedlo. Ale já bych mu... A kámo, ty bys to megapodil... vzal, kdyby si byl Nagelsmann? Kámo, no, bych to, jsem prostě... jich vysměl. Ty bych byl Nagelsmann? Ne, ne, určitě bych to nevzal, kdybych byl Nagelsmann. Jednoznačně ne. Že nevzal by si to? Ne, určitě ne. Být Nagelsmannem. Určitě no, ne. Okay, OK, Určitě prostě. Já bych som se jim vysměl, kámo, ale do ksichtu. Mm -hmm. Totálně. To úplně. No a okrem teda Nagelsmana se rieši celkom reálně, opět otázka, či to řeší iba média, ale rěší se aj Zidano. Uh -huh. Čo mi přijde? Opět taká taková rozprávka, ale na druhé straně bych si celé chcel vyjednit Jo, jako já bych extrémně si přál Zidana na podle mě Bayern jako... jako otázka, že neumí anglicky, otázka, jak se naučí německy, ale jako minimálně je to takový, že říkáme, že Bayern out, ligově vyhraje automaticky, jo, ale to nevyhraje teda, ale jako obecně očekávám, že v dalších deseti letech to div, devětkrát vyhrajou, pokud tam Šabi teďka se nerozhodne zůstat deset let a neudělá dopad dynastii z toho. Ale při, při otázce, nebo takhle při nějaký té klasice, tak očekáváme, že aby půjde jinam, mimo Německo. A v ten, v ten, moment jako Zidán, jako dávalo by to smysl, protože tam půjde primárně o Ligu mistrů, A to je mušlo, no, takže možná mohlo jít. Herný projev. A herní projev, tak jasně to je tragédie, že jo. Cina, mm ne? Jinak Dio dal dobrý point, zálej, zálej, Hánke, si tu že, jo? že Bayern krát, ale mi to přijde v dnešní době, také medializované a tak ďalej. Prostě jako po tři roku ho zobrať naspäť, keď vlastně Nagelsmann neurobil nějaký žádný úspěch, mi to přijde jako, jako, fakt, že výsmech. Prostě, že, že škandál doslova. Mm -hmm. Nevím, ako se na to pozeráte vy a nevrátím, že se teda nikdy na Gasman nemôže vrátiť do Bayernu ale neby to prišlo ako extrémne vtipné. Zvlášť potom, čo oni ho vyhodili. Že to nebolo také, že ako zidan, že skončila alebo niečo a potom ho tak vráca po 3 4 roku, lebo vidí, že to nejde on pojede OK, tak sa vrátím, Ale to bolo vysloveně, že oni ho vyhodili. A po 3-4 roku zjistili, no tak my sme ho pred 3-4 rokom vyhodili, ale vlastne teraz ho chceme naspäť. A na základe čoho by ho chceli naspäť? Ako na základě toho, tých troch zápasov, v Německé kde hrál prostě Haverce na Beka? Chápeš, že jaký byl důvod, že by ho chceli naspět? Mm -hmm. oh, jo, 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 dobře píše jiný vedení. Přijde tam ten, a, príde tam ten Eberle vidí, no. a, a tak ďalej, ale prostě mi to přijde jako fakt komické zo strany Bayernu, že jako by se na ten klub mali pozerať. Mm -hmm. Fakt komické. A potom tu je samozřejmě Nagelsmann, který <laughs> no jako by to zobral, nevím. Nevím, Je ten Nagelsmann přijde hrozně crazy. Ja, já souhlasím, ale je to takový, že bych si řekl, ty to by byla mega prdel, takže bych to chtěl vidět. No jasné, že by to byla prda. určitě by to byla, ale jako, zo strany Bayernu, jak se budeme bavit, tak určitě Šabi Alonso, to dává z nich zmysel, nechcem to vidět. Nagelsmann, to, to bych se by trošku pousímal, ale jako je, je by bych to asi prijal. No a uh -huh. Luky nějaké další možnosti. Oh, tak jako ten Zidane podle mě je taky možnost. Můj, můj dream je samozřejmě Mourek, že jo, klasicky. A, a jinak vlastně nevím, je si je třeba v Německu nějaký nadějný kouč, který má dobré výsledky. Prosím. Šabi. Prosím. Shabby. Oh, Němci jsem myslel, víš, jakože nějakýho. A, takže potenciálně třeba někdo takovej, ale, návrat ale flika. O, nikom, o nikom jako nevím, no. Luky, návrat flika? No. Jako je to možnost, ale nevím, já pro ty návraty jako moc nejsem. U toho Nagelsmana jakože já bych to nedělal ani s tím Nagelsmanem, jenom prostě na Nagelsmana jako mám rád, takže bych to spíš chtěl vidět, ale mm. nedělal bych to. Nevím, no. Jakože potenciálně návrat flika, samozřejmě jako už je to nějaká doba, mohlo by to zafungovat. Teoreticky, jako by jo. Teoreticky, proč ne? No. Media řešili Solšera. To by byl kámo hned po Murinovi můj druhý sen. A nebo, Ale oni ho řešili na Interdy manažera. No kámo, mi by to úplně stačilo. Kámo Ole, jak trénuje Bayern, to chceš vidět. Já bych se no, mu extrémně ten, ten, ten No já brutálně. Kámo, já bych moc chtěl, aby vyhrál ještě ligu se Solšerem. <laughs> Kdybych byl kámo v lize mistru, ty krávo. By si koupil dres Bayernu, tam soušer. Mm. A číslo, číslo bych si dal 99. <laughs> jo no. Kámo, vyhodí tu chela okamžitě a zobrať soušera. Či, ale nie z fanoušikovského pohledu, že prostě to vidět, ale prostě <laughs> čisto fotbalová táto. Dávalo by ti to zmysel? Asi ne. Ok. Asi ne, jakože prostě víš, že kámo, ten manager dobře. bounce, a ten manager bounce jsme urobili právě, jako kombinovali to ale... právě po Solšerovi, věš? Já, já vím, ale to je radši než soul prostě, tak bych tam vzal někoho, nějakého trenéra, prostě někoho na styl Flicka, který třeba netrénoval hlavní tým, ale nějak prostě spojený s Bayernem. Mhm, mm chápem. Víš, že Solšer prostě fungoval na Inter v United, protože tam byl legenda všichni ho milovali, že jo? Vy ty vole, když so, so, so by byl trenér Bayernu a půlka fanoušků té starší generace by, de, by mělo měla deprese z něho. <laughs> by U úplně, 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 zkazil prostě náladu. By vyhrávali a on vždycky, a ah, vidíte, ten naskočil jak já tehdy. <laughs> Ještě, já v tom, tom Krásná hlavička. Yes. Přesně, no, takže to si, to si, asi bych to nedělal fanoušku Bayernu zbytečně takhle dráždit. <laughs> Ale bylo by to určitě pěkné. Prvá tlačovka, kámo, to... o já by jsem to pozeral okamžitě. No já ja, mega, mega. To je bylo krásné. Oh, no, má. Very happy, my friend. <laughs> Very happy. Pozitiv, yeah? Pozitiv. Very pozitiv. Smiling. Smiling, smiling. Mm -hmm. Keep smiling. Smiling. Keep smiling and stay positive, my friend. je to, je to tak. Takže uvidíme, čo bude vlastně v Bayerně, vlastně po sezóně. Jinak, aby som to uzavřel tu tému, tak idú aj je o tom, že Tuchel ani to zotrování nemá úplně jisté, že to ešte bude od nějakých výsledků. Oni krudně môžu buchnout proti Láciu a potom nechat je Tuchela na lavičke Bayernu už nedává si žádný zmysel. Hmm, Takže hmm. budeme to určitě sledovat, ale za mě fakt velmi zvláštne rozhodnutie. Velmi zvláštné rozhodnutí. Nechat ho tam Čo si od toho očakávajú? Neviem. Čo vás? vás? Fakt Dobre, uh, môžeme ísť na tu hero čas, kde práve budeme pokračovat ještě Bayernom, kde teda už máme skoro, můžeme povedať oficiálne, alebo už se to prostě všade rieši, že Fondy se dohodol právě s Realom Madrid. Uh, máme tam uh, nějaké novinky, o toho Antonyho, Manchester United, Forma Haalanda, výstředného Mbappého, tu máme, to je velká kauza po francouzku, takže jdeme na Hero. Yes, yes, yes. Budeme rádi, když se připojíte na Hero Hero, primárně na Discord, máme tam skupiny, kde, jak jsme to zmiňovali, tak diskutujeme tam o fotbale, i pro vás, co jste na Hero a nejste na Discordu, tak extrémně doporučujem. Potom, kdo přijde na Discord, tak už z něho prostě nechce pryč, protože je tam hodně lidí, jsou tam fotbalové diskuze, někdy víc detailní, někdy víc emotivní, je to různý, ale máme diskuse tam v vždycky a jsou tady různý pokeci, prostě hrajou jste i mimo fotbalový prostě věci, hrají jste i Tinder netradičně, že uh, tady se <laughs> swipeuje, sp, s, je tady karaoke netradičně, CSK netradičně, manažer netradičně, takže, takže tady jako je, je úplně, úplně všechno a takže, takže, se tady toho děje fakt, fak ranec a určitě yes. budem, budem, rádi, když se připojíte. A i těm, kterým nejde jako jenom o, o prostě o srandu a o to dělat sračky, tak je tam normálně i fotbalová jako diskuze, kde se řeší čistě jenom fotbal. Tam máte takže, Pavlisa. Přesně, takže minimálně, minimálně Kámo, to si myslím, že je mega zajímavý. Dneska, prostě random zpráva. Uh, listoval jsem uh, Twitterom, a správa prostě uh, na Twitteri na jedné fan stránke Barcelony. Já mám za posledné dva roky prostě podrástol o, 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 o dva cm. <laughs> Kápeš, prostě správa. Já jsem tu tam hodil, byl tak z osrandy do toho, do tej skupiny, Většina se na tom zasměla a Pavlis prostě to bránil. No, tak to je důležité, víš, a prostě a já chápu, že když je rozdí, až keď merí až 1,78 m, alebo metr m, že asi si nějaký jiný hráč tak, ale prostě úplně random správa a prostě ten Pavlis išiel. Ten Pavlis prostě išel, to bránil, zastával se toho, víš, a prostě úplně to išel rozvíjat do prostě do detailu, víš, prostě úplně random správa, že já mal prostě 2 centímetry, 2 cm za rok. Je. Je, je to se... Pavlis Bojovnej. A jinak, jinak bychom chtěli pozdravit ještě, ještě Lukeho přítelkyni, která nás právě poslouchá a samozřejmě Tinder netradičně byl čistě vtípek. Samozřejmě nebylo myšlený vážně. <laughs> takže, takže tak. Samozřejmě my tady máme takový jako zvláštní humor, ale je to čistě vtip. Takže pozdravujem a jdeme na Hero Hero. Uh, Děkujeme všem, kdo jste teda koukali. My se přesouváme tam, zatím se mějte hezky a vidíme se příští týden. Zatím ahoj. Čau <laughs> tě. strana jako Vinicius to... No, to je samozřejmě extrém. Jakože za mě to naprosto dává smysl. Jak pro Real, tak pro, uh, pro Davise. Jako pro obě dvě strany to za mě dává totální smysl. Mhm. Mm Reagitel Juventusu Cristiano Giuntoli povedal. Rozhodli jsme se podpísať Charlieho Alcaraza, protože jsme, ho, jsme chceli mladého talentovaného hráča a byla to příležitost. Nemali jsme však čas vyjednávat o dobré výstupné klauzule, takže v případě, jak chceme podpísek Alcaraza, tak musíme jednat s Southamptonem znova. Já bych ho tam reálně chtěl zkusit prostě od začátku Antonyho na tom beku. Já neříkám, že dlouhodobě má hra beka, za mě je to prostě wingback, ale... ale, chtěl bych ho tam minimálně zkusit na nějaký zápas. Myslím si, že nic moc se jako zkazit nemůžeme. No.